Bilanční soutěžní výstava fotografií Ohlédnutí 2015 v kině Hvězda už po desáté představila pohled do kraje očima místních autorů. Zabíjačky, folklor, přírodní krásy, okamžiky každodenního života na Slovácku a Horňácku zachytilo letos 80 fotografů, což je rekord. Už od loňska je další novinkou, že máme jednoho takzvaného putujícího porotce nebo člena výběrové komise, takže Radovan Lipus letos se velmi vřele zúčastnil našeho setkání, našeho výběru, potom to hodnotil, že to bylo velmi šumné setkání, což je slovo, které on rád používá. Čestné uznání si odnesl Dušan Kimr za téma Zabíjačky, Lukáš Gajdo, Jiří Kučík za Momentky z Břesteckých hodů a Štěpán Šupka za Ztracený rochus. V posledních letech se oceňují i laureáti. Tím letošním je Aleš Duda ze Sadů, který zachytil bitvu u Slavkova a místní krajinu z Balónu. To je člověk, s kterým se znám dlouhé roky a taky je zajímavé na něm, že se opravdu té fotografii vyvíjí, že i, jak tam řekl Michal Stránský, on nabídl tak krásný výběr a už hotový, že nebylo nad čím moc přemýšlet. Každopádně jsem rád, že si mě porota všimla po 30 letech fotografování v Hradišti. A hlavně povinnost vymyslet téma na příští rok, jakou udělat výstavu. S tím se tentokrát musel popasovat laureát roku 2014 Lukáš Mach, který v kavárně vystavil fotografie s názvem Jedna svatba, jeden pohřeb. Lukáš je také čerstvým držitelem dvou cen Canon Junior Awards, které získal na letošním Czech Press Photo. Ohlédnout se za rokem 2015 budete moci ve foaje Kina Hvězda až do 31. ledna.